Jsme připraveni se sportem. Vítejte. Tisková konference hokejového klubu před sezónou je vždy neklamným znamením, že Extraliga důrazně zaklepala na dveře. Oceláři Třinec vstupují do 25. extraligové sezóny, navíc s velmi sympatickými a zároveň nerozlučnými jubileji v zádech. Je více než jisté, že 25. sezóna ocelářů Třinec mezi českou hokejovou elitou se ponese v duchu dvou významných jubilejí. Klub v nadcházejících měsících oslaví 90 let od svého založení a tyto oslavy se budou prolínat s oslavami 180 let třineckých železáren, které jsou s klubem téměř siamsky spojené. Můžeme být velmi vděční jako našim předchodcům, že se někdy rozhodli dát zelenou, jako aj tomu hokeju, hoci předtím to mal vždycky prioritu futbal, to znamená, že v 60. rokoch s tím, že se urobila umělá ľadová plocha potom 70. rokoch, že sa to zastršilo, dal sa tým základ a potom v 90. rokoch sa rozhodli, že urobia všetko preto, aby sa dostali do tej extraligy a práve si myslím, že sme jednak nadviazali na to, čo urobili naši predchodcovia, plus sme v rýchlosti odstránili niektoré veci, ktoré oni neurobili s zlým úmyslom, ale s tým, že im chýbali niektoré informácie, čiže to bolo aj predovšetkým to, že sme zmenili hokejový klub z občianskeho združenia na akciovú spoločnosť a zároveň takým, na čo som vždy hrdý, najväčším prínosom je to, že som vymyslel názov Oceláři. Že už teď se pomalu pro fanoušky vaří budoucí kulinářské zážitky jubilejní sezóny je pochopitelné. Víme, co by mohlo a mělo být jahodou v šampaňském a třešničkou na oslavném dortu. 8. listopadu by se malo urobit také pamětné finálové utkání po 21 rokoch nášho prvej účasti vo finále, keď jsme získali strieborné medaily so Vsetínom, takže mali by se zúčastnit tie hráči, ktorí hrali v tých rokoch za Vsetín a ktorí hrali aj za nás, za Oceláře, tedy ešte HC Železárny Třinec. S oblibou se říká, že věk je jenom číslo a o ocelářích to platí dvojnásob. S 90 na krku vstupují do nové sezóny ve výborné kondici jako úřadující mistři České republiky a opět s velkou chutí vítězit a hrát divácky atraktivní hokej. Já už samozřejmě na ten loňský titul, tomu říkám loňský titul, jo, myslím pouze ve střípkách, videí a tak dál, ale to pravé, co čím to začíná, je až první utkání nového ročníku, a které se blíží a pro nás, pro trenéry, nic titulem neskončilo, naše práce pořád trvá dál a pořád se budeme snažit hráče posouvat v jejich silných stránkách, tak aby bavili diváky, aby je bavil ten hokej a dělali maximum pro to, aby zvítězil v každém zápase, do kterého naskočí. Sportovní manažer klubu Jan Peterek s hlavním koučem Václavem Varaďou zapracovali na sestavě. Skládali jsme to s co nejlepším svědomím, takže jsme spokojeni, tak jak se nám to povedlo poskládat. Já jsem se složením kádru samozřejmě spokojený. Některé odchody, které nás potkali v letním období, samozřejmě mě mrzí. Byli to všechno hráči, kteří tady zanechali velkou stopu. Zase přišli noví, myslím si, že se velmi dobře adaptovali a ten tým nemá kvalitu jenom na papíře, samozřejmě kaňkou je ten počet zraněných, který nás teďka suží, to je Lukáš Krajíček, Martin Ružička, Láďa Rod, Jakub Matyáš, to jsou kluci, kteří nám do toho startu hodně chybí, ale ti ostatní zase budou mít o to větší příležitost ukázat všem a nám, že s nimi můžeme počítat a že nějakým způsobem zastoupí. Doufáme, že chytí šanci zapáče svým mladí kluci a ukážou, že do té extraligy už jsou připraveni. Takže jim držím palce a budeme jenom rádi, když se prosadí a zúročí ty své zkušenosti z první ligy, z partnerského týmu HC Frije Místek. Věřím tomu, že kluci budou makat do prvního zápasu na 100% a když tam odvedou své maximum a nechají tam srdce, tak fanoušek to ocení. Oceláři Třinec naskočí do 83. ročníku české nejvyšší hokejové soutěže s přímým sestupem posledního týmu, připraveni na všech frontách. Diváky více vtáhne do hry pružné ochranné plexy kolem ledové plochy. Oceláři zapracovali na variabilním ticketingu a chtějí být přátelštější k životnímu prostředí. A to jsou jen střípky z mozaiky nadcházející sezóny, která by mohla vytvořit další nezapomenutelný obraz hokeje v Třinci s trakem na prsou. Že jsme byli loni mistři, to nikoho nezajímá. Letos nastupuje s náma 14 manšaftů a ti chcou všichni vyhrát titul. Poslední srpnový den se na zrekonstruovaném stadionu Rudolfa Labaje v Třinci hrálo 7. kolo Fortuna národní ligy. Třinec si pozval na vymazlený trávník Zbrojovku Brno.
V létě převzal po Jiří Mnečkovi fotbalový tým Třince zkušený trenér Svatopluk Habanec, od kterého si vedení fotbalu slibuje lepší sportovní výsledky a také stabilně zlepšený herní projev mužstva. 20. července fotbal Třinec vstoupil do podzimní části Fortuna Národní ligy vítězstvím na půdě Dukly Praha. V dalších zápasech přišly 2 porážky a 3 remízy. Před utkáním s dalším aspirantem na postup měl Třinec na svém kontě 6 bodů ve spodní části tabulky. Před soutěží bych to bral, ale ztráty v Chrudimi a ztráta v Prostějově mohla být minimálně tady o ty 3-4 body víc a byli bychom určitě spokojenější. Bodově spokojenější chtěl být Třinec po utkání se Zbrojovkou Brno, která přijela do Třince na hřiště Rudolfa Labaje bojovat o fotbalové body v 7. kole Fortuna Národní ligy. Aspirant na postup z Brna dlouhé minuty prvního poločasu tahal za velmi krátký konec. Třinečtí se před velmi solidní druholigovou návštěvou přes 700 diváků chtěli vytáhnout a v domácím prostředí poprvé v průběhu podzimu naplno bodovat. Seznamovací opatrnou čtvrt hodinu s herní převahou domácích uzavřela střela Hlupika, která ale hostujícího brankáře ohrozit nemohla. V 16. minutě zahrávali Červení standardku, která ovšem očekávané vedení Třince nepřinesla. Viditelnou herní převahu mohli domácí zužitkovat ve 23. minutě a Kulinin měl dobře nabito. Největší brankovou příležitost první půle si hosté vypracovali ve 42. minutě. Pohotový pokus Štěpanovského spolehlivě pokryl pozorný třinecký brankář Adamuška. Druhý poločas začal výborně pro domácí. Ve 52. minutě založil útok Valenta přihrávkou na Aroju, který přichystal střeleckou pozici pro vysunutého útočníka Leonida Akulinina. Nová třinecká akvizice nezaváhala a domácí nad ambiciozní Zbrojovkou vedli. Hosté na vyrovnání nečekali dlouho. Časomíra utkání připsala 11 minut, když extřinecký Šumbera, který se dostal ve druhé půli do zápasu, našel centrem Černína 1-1. V dalším průběhu utkání měli domácí fotbalisté větší brankové příležitosti. Nevyužity zůstaly šance Valenty i Samice. Třinec ani v tomto utkání na zrekonstruovaném hřišti nezvítězil, nicméně bod za remízu s takto silným soupeřem trenér Svatopluk Habanec bral. Myslím si, že jsme měli dokonce i víc příležitostí, takže ten bod byl, řeknu, zasloužený. Možná, že při troše štěstí jsme mohli dát i druhýho, což se sice nestalo, ale musíme si uvědomit, že máme vlastně třetího nebo čtvrtý tým ze 7 zápasů, co prezentují, že chci hrát ligu. Ať je to Dukla, kde jsme trochu ze štěstím vyhráli, ať je to Jihlava, Hradec a teďka Zbrojovka. Ale předvedli jsme, myslím si, že solidní výkon a hlavně jsem chtěl před tu reprezentační pauzou, aby jsme se takhle prezentovali a při kousku štěstí jsme mohli dát ještě branku, což se nestalo, ale bod beru. A dříve, než se rozloučíme, máme ještě jednu pozvánku. Pojďte hrát hokej. Reprezentační dres jako dárek pro nově příchozí děti a náramek Český hokej. I to je letošní oblíbená akce Ocelářů Třinec ve spolupráci s Českým hokejem Pojď hrát hokej. Akce, která je součástí celorepublikového týdne hokeje, proběhne v Třinecké miniverkaréně ve středu 25. září od 16 hodin a je určena chlapcům i dívkám od 4 do 8 let a jejich rodičům. Pro všechny děti bez rozdílu dovednosti bruslení je to jedinečná příležitost vyzkoušet si zdarma, jaké to je být hokejistou. Děti i rodiče se seznámí s hokejovým prostředím. Rodiče navíc získají základní informace o tom, co znamená mít doma malého hokejistu nebo hokejistku. Co je potřeba vzít s sebou? Stačí brusle, helma, i lyžařská nebo cyklistická a rukavice. V omezeném množství bude výstroj možné půjčit přímo u ledové plochy. Více informací získáte na www.pojdhrathokej.cz. Přijďte si vyzkoušet lední hokej s Oceláři Třinec a zažít spoustu zábavy, třeba i s Drakem Verkáčkem ve středu 25. září od 16 hodin v Mini Verkaréně. Jsme na konci, příště na viděnou.